tak si pamatuju, že v rozhlase jsem slyšela vlastně takový skandování jako ah, a ještě ah, a A tak já jsem to skandování takový, který jsem znala z minulosti, já jsem si říkala, že to tam dává nějaký záznam z, z dřívějška. No a pak jsem zbystřila pozornost a to byla současnost. A já, jak jsem byla v té kuchyni, tak jsem byla opřená vozeď. A takhle, jak jsem byla opřená, jak jsem se takhle sklouzla po té zdi opřená vozáda a seděla jsem asi hodinu mlčky na zemi a říkala jsem si, tak milá zlatá věro, tak je to, je to v pitli. A tatínek měl pravdu a nastává doba temna. No tak pak to nastalo, no. To už pak byl jako, jsem měla pořád nějaký prohlídky v bytě a, a pak se nemohla nikde sehnat práci.